První školní den mají za sebou i malí prvňáčci v rychnovských základních školách. Všichni byli pořádně natěšení, stejně jako jejich rodiče a učitelé. Já jsem se nejvíc těšil na plavání. Chci se naučit psát a počítat do 100. Každá škola pojala tuhle slavnost po svém. Na Javornické se děti nejprve sešly ve třídách a pak na školní zahradě. Máme 77 prvňáčků, máme z toho velkou radost. Přejeme jim, aby se jim u nás líbilo a zároveň nás trochu mrzí, že jsme se jako v loni nemohli vzít všechny zájemce do prvního ročníku. Myslím si, že bych rád těm prvňáčkům a vůbec všem, kdo chodí do školy, bych popřál hodně trpělivosti, aby se učili, protože to budou v životě potřebovat. Důležité je malé školáky natchnout, aby se do lavic těšili. Pro každého z nich je to velká změna. Děti by měly při nástupu do první třídy měly hlavně správně mluvit, zřetelně a jasně. A pak by měli také počítat třeba do 5, znát nějaké tvary, jako je trojúhelník, čtverec, obdélník. V celém Rychnově máme 3 základní školy, 2 velké, 1 malou a bude nastupovat 126 dětí. A co zatím je zjištěno, tak máme asi 26 odkladů. Takže děti jako smetí a se jim ve škole líbí a těšíme se na to, jak budeme pozorovat, kam budou pokračovat dále. A tak se dobře dívejte. Možná vidíte budoucí doktory, inženýry nebo šikovné řemeslníky. Nejdůležitější je, aby je škola bavila a přinesla ty nejlepší základy do budoucího života.